Čau, já jsem Tomáš. Pokud jste majitel nebo manažer restaurace, tak řešíte zásadní dvě věci. Dobrý servis a spokojenost hostů, což má vliv na to, jestli ty zákazníci nechají vašemu personálu dobrý zpropitný a mají důvod se vrátit a mají dobrý důvod napsat něco pozitivního na sociální sítě. A za druhý, to, co řešíte, je spokojenost vašich lidí, vašich interních lidí. A k tomu, aby ty lidi byli spokojení v té práci a měli jste je dlouhodobě schopnost udržet, tak je dobrý, kdyby měli sebevědomí, motivaci a dovednosti tu práci dělat. Protože pokud tyhle tři věci zkombinujete dohromady, tak v ní můžou vidět smysl a nazbírat dost zkušeností a vám se sbírat dost peněz. Máme pro vás dva druhy tréninku, jeden je online a druhý je živě. Přičemž online zasahuje 7 základních klíčových věcí, které ovlivňují zážitek vašeho zákazníka, který k vám do podniku přichází, od prvního dojmu přes řešení konfliktu až po odlišný rozloučení, jak se říct, ospropitný, anebo prodat digestive. Druhý trénink tak je živě a o tom vám víc poví moje kolegyně Andrea Taverny. Do you need to bring up some fresh vibes to your place? Hi, I'm Andrea, I'm gonna be the main trainer and I would love to introduce you our new concept of training where we actually aim to encourage and motivate your staff to smash it every single time most effectively. Our vision is actually to ensure your restaurant has every opportunity to become the best in your area, and also our training manual is designed to make your best waiting staff possible. We will help you to motivate your staff to productive sales and teach. From the pre-arrival, which is such a phone booking, to understanding your role in hospitality, understanding your guests and handling guest complaints, allergens, coffee, milk, latte art, milk, managing pricing, communication, handling glassware, service which is opening a bottle or serving, service sequences, selling techniques, and build time and genuine goodbye. Co chci zdůraznit, že jste profíci? Za mě můžu jenom doporučit. Je za mě jako naprostá jednička a skvělý.